A máme ho tady, dámy a pánové. Roh. Červený. Gruzijský borec Georgi Guechani. Jeho soupeře bude borec, domácí borec, který nastoupí ho rohu modrého. 32 let. 175 cm, zástupce boxing týmu Dubnica, po trenéry Dušanem Bučkem a Mikem Vančurou, neporažený slovenský borec, 6 vítězství, 0 proher, v amatérech okolo 220 zápasů, roh modrý, Mario Zábojník! A první z dvojice Slováků. Mario Zábojník. A mám ho tady, dámy a pánové! Neporažený slovenský věc! Mario Zábojník! Legendy naší bojové scény. V rohu Mikeš Vančura. Takže nic nebrání tomu začít. Hlavním rozhodčím v ringu stále Marcel Przokoupil a čeká na zápas na 4 3-minutová kola. Jdeme ven, 06, repete, 22, Bengoro, bílej Benz, Mercedes, Cigán tu žije, žije novodobý rap, i když ulice jsou starý, dělaj novodobý cash, Fresh Chase, moje boty, North Face, moje bunda, hlavní město, Jdeme na to, druhý zápas dnešního večera, super velotrová váha, které na českém území dělal největší čest a slávu Lukáš Konečný, protože právě v ní vybojoval titul mistra světa. Jsem na Gruzince hodně zvědavý, těch porážek má na svém kontě hodně, na druhou stranu není jich až tolik před limitem. A Super Mario Zábojník byl hodně dlouho mimo, oni se trápili se zraním. Takže po téměř roce, po ruční obnoce, konečně zápas. Tak uvidíme, zda je v pořádku, zasadil dokupy a jak se předvede. No je tam problémy s rukama, myslím, že loket a sval, takže jsem na něj zvědav. Každopádně, jak říkal Matouš, vele zkušený amatér, přes 200 zápasů, několik titulů slovenských, samozřejmě i reprezentant Slovenska. Tak ta aktivita je tam výrazná, to je vidět. Má to v ruce. Krásný spodek ze zadní ruky z toho otočeného gardu. Teď je hodně kontrolovaný výkon od Mária, jeho gruzínský soupeř Guže Jany se vlastně k ničemu pořádně nedostal. Je vidět, nenechá ho. Vůbec. Nicméně práce ze zad na provaze, krásná zadní, teď znova ten háků. Ale Gruzínec drží. Jak jsem říkal, z těch porážek, více jak 20 porážek, větší část na body. Není to ten takový, jak říkáme, šipkař? Dobře svázal, Mario už byl hodně blízko v tomhle útoku. Vidíme, že v ruhu má Georgi tu svoji gruzínskou enklávu, jak se říkal, dneska uvidíme celkem 5 Gruzínců. Kucí si udělali výlet. A Georgi se trošku osmílil, očukal, otrkal. Prací to, zkouší kombinace. Zkouší něco vymyslet směrem dopředu. Hezky teď Mario zkušeně, ještě nebyli v klinči, takže přehled. Trefil nádherně. Krásný přehled.
Dá se říct, že to byla od Georgie tohle trošku začátečnická chyba. A znova krásně, krásný návrat. Myslím si, že po té roční pauze zajímavé první kolo pro Mária Závodníka. Je vidět, že zdravotně je v pořádku. Takže první kolo je za námi, ještě jednou zopakuji, v rohu modrém, Georgie, Gulchani. Pardon, není o čem spekulovat, ale Georgie, který se pouzoval hezkou čelenkou, jak koukám, tak ukazuje, že opravdu se jezdí většinou za porážkama, ale chce si zaboxovat. Nejezdí jenom pro peníze, což se cení. Jdeme do třetího kola, pardon, do druhého kola. Souboje Zábojník, Kuřejanin. A vypadá to, že jdeme v trošku větším tempu. Teď oba zrychlili. Teď se chtěl Georgi chytit, ale nešlo to. Není to voďukávání, už jdou naplno kucí, takže... Hezký spodek mezi ruce, dvakrát za sebou od Mária. V tom druhém vzal Georgi zpátečku, ale mě to cítil. Znova se ten stejný úder pokoušel Mario, ale netrefil. To školácká chyba, jak si říkal, tak znova dává si na to pozor. Ta zkušenost Mária je obrovsky vidět. A znova, dokud může, tak Mario boxuje, byť mu soupeř drží tu pravou ruku. Tam prostě bouduje a tu aktivitu nenechává jen tak, nechává zbytečně. Znova ten pokus o spodek mezi ruce. Vypadá to, že Mario má jasnou taktiku. Ale Georgi furt drží, a to tak, že doslova, protože zase drží tu pravou ruku Mária. No to mi přijde, že víc asi je rozčílí toho Mária. Tak. Ještě zhruba 80 vteřin, to je dost času pro Mária. Georgi už to natahuje, teď se mu nechtělo od Mária. Jak kdyby se tuhle v ženský. Krásný spodek. Je. Krásný kombinace. A znova, něžné obětí. Se tam přidržuje Georgi a teď teda dál, rychlejc od Mária, ale je vidět, že mu ten zápas přestává chutnat. No, nedivím se. Já doufám, že Mario letos zůstane zdravý, protože je v tom nejlepším věku. Obrovské zkušenosti z amatérů. Myslím si, že kdyby mu drželo zdraví a mohl se rozjet, tak od něj můžeme vidět zajímavé věci i na té mezinárodní scéně. Zkušenosti na to má obrovské. Jen to je vidět i podle toho stylu boxu, jo, to absolutní přehled. Ví, co dělá. Skvěle stavěný. To rozhodně. To je dobře. Víc než mi dva, co? O trošku. A jenom o trošku. A jenom o malinko. Třetí kolo před náma, jsem zvědavý, jestli Mario napodobí Majka a ve třetím kole to ukončí. Bude rozhodně snažit. Georgi toho má dost. Co říkal, vidíme tam dva jeho parťáky, které dneska uvidíme také v ringu, ještě v zápase.
se nestresuju, mají ještě čas, očividně. Vidíme ty opakované záběry, ten závěr druhého kola, kde už se dostával Mike do velkého tlaku. Tak třetí tříminutovka. Tam šáhl teď Mario, ale Georgi v začátku kola ještě má nohy, fungují mu. Hezká kombinace Mario. Náležitě potrestal Georgiho za, za ten útok, který se pokusil. Ten Mária pozoruje kamarád a parťák Zouto Saran, kterého také dneska uvidíme, pozorně sleduje kámoše, dlouholetýho parťáka. A jestli dobře vidím, tak Mike už je v ledišti, převlečený, spokojený mezi kamarádama. Po vítězství, takže. Po vítězství. To bylo rychle, to byla rychlá sprcha. To bylo hodně rychlý. Asi jsem moc nespotil. To Jirka Jaroš asi nerad uslyší teda, pokud se bude koukat na záznam. Polovina třetího kola. A na Georgim je hodně vidět, že už je unavený, je tam vidět i, že trošku natýká to levé obočí. Pěkně, krásný. Krásná, krásná přední. Možná trošku do zátylku, ale nebylo to cílení, takže to se počítá. Ale jestli se nepletu, tak nebylo ani počítání, možná tam viděl uklouznutí ringový. No a Georgi už chodí hodně hlavou napřed, je vidět, že je opravdu unavený. To má ještě před sebou minutu. Mario vypadá v pohodě, takže... Já si myslím, že mu to ani moc jako nevadí, že se zaboxuje, protože jak jsem říkal, skoro roční pauza, takže potřebuješ chytit ten zápasový rytmus, takže ta tři kola jsou určitě pro něj lepší, když odboxuješ, než kdyby mu soupeř skočil v první kole po půl minutě a bylo by hotovo. A vůbec by si nezaboxoval. Vůbec by si nezaboxoval, přesně. A je třeba ocenit, Georgi, že furt to zkouší. Furt jde. Sice bytej, vypadá, že už by nejradši šel domů, ale pak tam zkusí zase směr dopředu a něco vymyslet. Teď to vidíme, jak odchází do ringu, teda do rohu. Hodně unavený, ale nebalí to. Jde to pořád, to je jedině dobře. Je vidět, že si ten výlet do Česka chce užít. Už tady je, tak už tady je. Ne, já to zadarmo. Jeho kamarádi ho podporujou, radí mu. Můžeme podívat ty highlighty. Tady je ten down. Já si myslím, že to je regulární. Okay. I bez něj. Vlastně Mario za Mariem jdou všechna tři kola. Tady není úplně vůbec o čem. To rozhodně. Ale... Jak jsi říkal, rozhodně to nedává zadarmo a rozhodně to nezdává. Doufejme, že stejně odolní budou i Gruzínci v posledních dvou zápasech. Teď si trošku užijem. Na to se začíti. Mimochodem, máš nějaký zákulisní informace, že by se něco chystalo po zápase? Nemám nic. Nemluvil jsem s nikým. Nenca nic nepustil, jo? Nepustil nic, neříkal mi. Nějak jsme se ani o tom nebavili, abych ti řekl pravdu. Mám ti to věřit. Opravdu, já bych nelhal. No, hezky nám kluci začali. No
ale vidět, že i Mario je připravený na to držení. Pořád se snaží bodovat, pořád se snaží nějaký ten úder poslat. Vidíš, že Gruzinci prostě nedá chvíli oddech. Dneska ho zašlapuje, drží ho u provazů. Vlastně Georgi, pokud se s tou chce dostat, tak jedině směrem dopředu. Tak jak předvedl teď. Krásné povolení a hned přískok. A znovu je vidět i ta práce v klinči. Zkušenost od Maria, krásně teď odešel od soupeře. Trošku zahodil teda, ale... Trošku víc. Zkázadní. Možná v tomhle kole přece jenom Mario přestal pracovat. Dělal víc blbinky a chybí tomu ty další kombinace, které byl schopen předvést v tom předchozím kole. A který mu hlavně jdou, jo? Který mu jdou, přesně. Tam v tom dominuje, je škoda, že... Víc v tom nepokračuje, nerozvíjí to. Ještě 70 vteřin. Teď hezky znova nachytal Gruzínce, který šel dopředu. Ale zvedák nevyšel ani na jedné straně. Krásná. Jsou vidět ty zkušenosti obrovské Mária. Ale Gruzinec přesto tvrdý, odolný. Jak jsme říkali na začátku, prostě hodně porážek sice, ale většina z nich na body. A tady to potvrzuje. Jsem povedla. Posledních 15 vteřin. Vypadá to, že tohle bude na body. Pro Mária 7. výhra celkově. 4. na body. 3x to má před limitem. Znova ty spotky, ale tenhle ten tlak už je pozdě. A Gruzinec si to dobře pohlídá. Trošku napětí na závěr, protože jeden vlastně oba dva ty údery z obou stran byly trošku fauly. A zatímco to vypadalo, že Gruzinec by se chtěl omluvit, tak Mario odešel jako zvíře. Každopádně tady ten rezultát bude naprosto jednoznačný. Všechny 4 kola pro Mária. Ten může být s návratovým zápasem celkem spokojen. Takže dámy a pánové, zápas s pořadovým číslem 2 je za námi a nám už zbývá pouze vyhlásit vítěze, kterým se jednohlasně vstává borec z hru Modrého Mario Zábojník! Mario Zábojník v této chvíli zvýšil svou bilanci na 7-0 7x neporažený boxer. A jak jsem říkal, jsem zvědavý, jestli Mariovi vydrží to zdraví a jestli uvidíme letos v ringu víckrát než jednou, protože myslím si, že bychom v ní mohli vidět zajímavé věci. Určitě. Tak návrat se mu podařil a pevně věřím, že zdraví mu vydrží, ale je to hodně.